Ahoy! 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 Yeah.
nevíme, jak k mi to rybnout. Vyrazíme do laboratoře s duchem. Všude kolem jsou zombie. Všechno jde k čertu. Duch se šíl a je v delíriu. Nejspíš ho Emi se zasáhli. Všechno jsem zahodil a zamířil tunely zpátky. Jsem v bažinách. Kde je bunkr? Sakra, sakra, sakra! Nedokážu učit svou lokaci. Ten spavělec Sakanov neodpovídá. Co se to děje? Zombie jsou všude a mně dochází střelivo. Ahoj! Ahoj!